Dneska jsem tady s popcornem a hrajeme 11% skill test Pork Mods Carcour 74, kam máme sakra jet. Aha, jo, tady. Mám motorku, ahoj. První checkpoint z 28. Jo, tady to byla taková ta věc zadarmo. Jasný. Myslím si, že by to mohlo být dobrý. 11% už je fajn. Není to pořád mapa, kterou bych hrál s Tomášem, takže jsem si pozval popcorna, aby jsme si dali prostě něco šťavnatýho, protože nám to chybilo. Nevím, jestli můj skill neklesnul, jako naposledy, co jsem hrál to... To je jako jízda na kole. Jo? To je jako jízda na kole, to se nezapomíná. Tak jo. Jako pokud ty checkpointy budou probíhat tak jako tyhle ty, tak třeba v klidu? To si nemyslím, že... Okej. Okay. Tak jo, takže... Přesně. Tady nám to už začíná. Já úplně nechápu, co se tam má dělat. Jasně, jsem úplně nahoře, se točím. Tam se dá točit? Jo, musíš jít hodně doleva, jako diagonálně nahoru. Jasně. Ona je to ta půlená trubka. Jasně. A z ní potom... Přivěším kam dál. Jo, nahoře asi nikam. Já budu maličko klesat. Asi taky nic. Jo, tak. Jo, zdar, sorry. Nebude jo, to jako couvačka? Já už vím. Já ne? Já jo, tam je roura a já se obávám, že do ní budeš muset... Jo, vidíš to, odsaď. Tam se jenom přehoupneš, přehodíš se do té druhé roury. Jo, přehoz z roury do roury. Jo, a pak dolů. Jako vážně, první checkpoint je tohle. Ale nevím, jestli jsme ve správném směru. A pak z toho... Skoro. Počkej, co? Tam by možná šlo vletět do té roury rovnou, ne? Z té půlený. Ze spoda. Nešlo? Já uvažuji, jestli ty nebudeš muset takový bejt nahoře a tam se otočit. A potom jakoby rovnou z té otočky. Jo, já to chápu. Ze spoda hnedka, tam můžeš skočit do té roury. Fakt? No, vypadá to, že jo. Jak, v jaký vejš, co musím vejít? Jo, ve 2 a kousek, takže musím vyjet 2 a kousek. Skoro 3. Ono to jakoby... Akorát... Jo. Já se obávám, že pak budeme ve špatném směru, víš. Myslíš? Počkej, my vyskočíme takhle, budeme jezdit takhle, přehoupneme se do... Ne, to nepůjde. Ty kráso, co jsme si to dali. Jo, horem to dáme. Horem se přehodíme do té roury. Počkej, takže jako mám vjet úplně nahoru? Já si myslím, že jo, že to bude jako varianta jednodušší. Takže bych vyjel nahoru, přehoupnem se do té druhé roury. Jo, takhle, no tak projedem. To jo. No tak to jo, tak to není těžké. To je dobrý, to tady už jsem. Okay. To jakože first try, to je v klidu. A kolik je plných? 3 jsou plný, pak z vrchu, jo? 3 jsou, teď seš, ano, jo. Jo, a tady se musíš pak přehoupnout do té modrý a z té modrý podle mě půjdeš na wallride. Jo, tam už je wallride. Jo, já jsem tam nechytil grip, protože jsem byl jakoby málo rozjetej, ale myslím si, že to bude ono. Dobrý, to zkusit. Musíš tam mít výkon. Jsem v tom středním patře. Raz, dva, tři. No. Jo, jsem tam. Ty kráso. Ale ještě, počkej, nechoď sem. Jo. Já musel jsem dolů, mě už jsem otala hlava, jak na to koukám, na to dírkovaný. Dobrý, jsem tady. Teď kam do prdele? Teď se potřebuji dostat pryč. No, tady hnedka jak jsi skákal z té roury, jo, tak směrem nahoru. Tady je wallride. Jo, vidím ho. Ne. Dobrý. Yes. Wallride mám. Okay. Ty kráso, jel jsem extrémně rychle. Ok, jedu nahoru. Prosím, ať tady je checkpoint. Skok? Yes. Mám checkpoint. Jel jsem fakt rychle, jakože nabombil jsem to prostě.
A je to odrazilo. Jo, ale chápeš ten princip, jak ti to jakoby zrotuje. A ty to musíš pustit trošku dolů a pak já jsem se sklouznal, byl jsem skoro úplně to. Ale dal jsem to. A na konci pak je jakoby ten přehoz a pak cesta nahoru a pak normálně jakoby skáčeš rovně jakoby jo. Do toho. Ok, tak doufám, ty že to dá. Ty kráso, nice, tak ok, teď jakoby ze mě spadlo maličko stresu, protože jsem si dal jeden checkpoint. A to je vždycky to je pozitivní prostě. Jo. Tak jo, jdem dál. Já už to úplně vidím, jak ty si to prostě dojedeš a já na konci té mapy budu stále tady. Ne. To se nezapomíná, to jakoby... To je v klidu. Aj. Raz, dva, tři... To bylo moc. No, takže musíš jet ultra rychle, protože já jsem dopadl správně, ale... Ono mě to, jak to říct, odrazilo dolů. Jasný. Jak kdybych se jako, neměl jsem vůbec grip, že jo? Neměl jsem rychlost rovně. Okej. Dobrý. Tady jsou terčíky, to nemám rád. Ne, nemám je rád. Vím přesně, proč nemám rád. Chyba, ten start, to je fakt za trest. Je to fakt hrozně za trest. A tady už se začíná dobře. Tady už se začíná prostě krásně. Jo, vidím tady před sebou nějaký jako velký špatný, ale teď už je aspoň dobrý start. Mě vždycky nejvíc frustruje na tady těch mapách, když jsou těžký mapy a prostě k tomu těžkému se dostáváš. Vždycky, jo, že to jako trvá. Že tam máš prostě nějaký věci, které jsou jenom otravný a ty se vždycky naštveš. Já prostě, když je těžká mapa, tak má být ten checkpoint hned a nemá tě to štvát, to už jenom, to není o skillu, to je prostě o trpělivosti. My nehrajeme mapy na trpělivost. Jenom na skill. Jsem zapomněl ten grip, kterým jsem to tady jel. Ne, to zase odrazilo. Tak jo, pojď. Nahoru. Ne, to mám chytat, Tak, kámo. Mám bejt rád za to, kde jsem, jo, říkám. Kámo. Přeskoky z wallrideu na wallride. Jak jsme to dlouho nehráli, já si moc neumím už představit, co ty věci pojmy znamenají. No prostě, představ si, že tady máš wallride, a pak tady je, jako končí, a je tam šipka nahoru, a ty musíš prostě ten wallride jakoby přeskočit, ale to je wallride jako v zatáčce, že jako představ si spirálu, ale ty by si přeskakoval jako daleko, takže ty musíš hodit správně vlnku na konci, a když ji hodíš moc, tak to přeskočíš a letíš za něj. Ale k tomu, aby ses dostal, tak jdeš třeba minutu. Možná mi to připadá jako minuta, je to kratší, ale... Jo, ty jsem zkusil jinou cestu přes to a to nejde. Já jsem tady na těch padal a pak jsem prostě jakoby začal používat tuhle cestu a prostě ta funguje. Já jsem teď spad asi poprvý na tom, že mi to nějak nedělalo problém. To je asi moc? No i když... Dobrý, jsem tam. No tak tohle jsem... Ne! Těsně, oni jsou kámo podle mě jinak od sebe. Asi jo, oni jsou odsaď i vidět, že jsou jinak. Oni jsou jinak! Nebo je to ve větším rádiusu možná. Jenom přímo tandem? Yes. Jo. To je dobrý. Ne, já jsem to zaletěl. Já jsem tady vůbec nevím, jak jsem mohl tady chytit smyk. Pojď, to je ono. To je ono, jsem tam. Teď znovu. Ne, málo! Málo! Pojď. Ty kráso, jo, jsem tam. Nice, tak teďko odhadnou ten poslední do roury. Ne, to není do roury. To už je jenom na rovinku. Yes, jsem tady. Hezky. Dobrý, jsem tam. Jo, už to vidím. OK. To už jenom prostě nice. Se vyhoupneš a jedeš rovinku. Dobrý, yes, máme druhý checkpoint. Nebo jakoby 16. Jdeš tam ale... krátký čekandos, já to zkusím dojet, ať jedem nějak u sebe. Yes. Já se tady jenom podívám, co se tady děje. Jo. Ty kráso. Tady máme nějaký přehoz. Přehoz do přehozu
do přehozu, jako rychlý za sebou. Jasně, takže prostě musíš jet hranu a jenom jakoby spíš přehoup, no to je přehoup než přehoz. Musíme asi upravit naši terminologii. Okay. To je takový tak, jak musíš jako dát, jo, vím, no. Jenom jako jedeš pomalu. Ne, to bylo moc. My nikdy nešli, ty jsem, ne. Jsem nikdy neměl rád tyhle, ale dobrý je, že jsou hned na začátku. Takže jako netrpíš prostě jako hned. Jaký problém s gripem, to mi připomíná, když jsme chtěli dělat skill testy a byla zima. Ty kráso, to bylo A stekali jsme se, že to nejde. To bylo hrozný, to bylo fakt hrozný. To byla prostě jako v zimě jsme nemohli jezdit ty extra těžký mapy. To nešlo, no. No tak naštěstí ta zima netrvá. Počkej, znamená to, že teď bude poslední zima v GTAčku 2024? No, možná jo. No, pro nás počítačový hráč asi ne, no, když ale... Otázka, ono záleží, kdy oni spustí online, že jo? Ten byl z PC verzí, pokud se nepletu, ne? U pětky. No. Rok později. Dobrý. Mhm. Já jsem úplně retardovaný. Pardon. Zní to jako, že čekáš. Pardon. To si ze mě děláš! Já tam nechci. Prosím! Prostě jo! Jo! Kamo, tak já! To je nejemotivnější moment 2024 zatím. Já se omlouvám, já se omlouvám za tady to řvání, já se fakt omlouvám, ale... Ty kráso. Ty kráso, tak kamo. Ty kráso. No, Pope. Blbý. Ale ani ne jako blbý, ale... Hele, přes asi potom. Já ti to popíšu asi takhle, jo? Popíšu to asi takhle. Jedeš? Judy, přátelé, toto jsem opravdu nečekal. Ty vlaky bude moje stopka. Jako... To dáš, kamo, vlaky nám nešly dřív, teď už to je jednoduchý, jo, teď už prostě... Už jsme dospěli na to. Už jsme starý, jako dostatečně na to, aby jsme ty vlaky jako dávali. Okej. Okay. Doufám. Aspoň v něčem je to dobrý. No, tak jako vem si, kdy jsme hráli náš první těžký, no já kámo jsem to řekl a od té doby jsem třikrát fláknul do vlaku, předtím jsem neflák ani jednou. vem si, jakoby... Kolik, mě by zajímalo jenom kolik hodin jsme dali jako na těch skill testech. No takový ty těžký, že jo, to jsme hráli třeba 2 hodiny. No tady už jsme taky 37 minut, jo. Jako hodně hodin. A vím, že my jsme v minulosti, já nevím, jestli jsme to nakonec udělali, ale pamatuju si jednu mapu, se kterou jsme se mega trápili a říkali jsme, že bychom ji někdy mohli zahrát znova. Jo. Jestli bychom ji jako dali už v klidu. To je otázka. Podle mě jakoby částečně nám to šlo dolů, protože... jsme jako z toho vyskočili, že jo, nějakým způsobem. Ale samozřejmě si myslím, že třeba když jsme hráli, pamatuješ se na takovou tu první těžkou mapu, co jsme hráli společně, že se Zentornama. Jak... Jo, Zentorna. Tak tý jsme se pak přece jednou vrátili a dali jsme jí. Jako podobě. Jo, okej. Okay. Já asi myslíme právě tu stejnou mapu, já jsem si nebyl jistý, jestli jsme se k ní vraceli. Jo, tak tý jsme se vrátili. To právě bylo okay. Mega nostalgický, že jsme ji našli. Možná na streamu se jo, to dělalo. Jo, a na streamu se to dalo. A právě jsme ji dali úplně jako jednoduše, že poprvé, když jsme to hráli, jak jsme to hráli jako nesmyslně dlouho. A pak jsme ji dali prostě třeba za půl hodiny. Projížděl se tam, že jo, na začátku. Projížděl jsi tam pak ty garáže, jo, těma garážema, jo, to je ona. Jo, tak to je vtipný, že si ji prostě pamatujem. To je kámo, to byla plně první těžká mapa totiž, kterou jsme hráli. Já bych ji hrozně rád našel, ale to není... Já ji budu mít bookmarknutou 100%. Fakt? Jo, tak protože to bylo ještě doba, kdy jsem ty playlisty pouštěl já. Jo. Pak jsi to začal pouštět ty.
a já už jsem to jako neměl už o toho, takže já ji tam budu mít, podle mě. No, myslím si, že to byla na Zentorno mapa, určitě, že to není XR21, ale to jsme právě hráli, že jo, to bylo Zentorno s offroadovejma kolama přece. Yes, no, no to byl přesně, my jsme totiž hráli asi bez nich, pak jsme někde našli, že ty offroad kola jsou prostě na grip lepší. A najednou to šlo. Jo. Já jsem si říkal, když ještě nebylo PC verze, jo počkej, tak byl online. Protože ještě když nebyla PC verze, tak jsem sledoval, a už ne, jak se jmenuje, holandský prostě youtuber. Jo, byl, je to pravda, byl online. Protože... A tam hrály tyhle ty skill testy a závody už. Tak hustý, že to začalo vznikat takhle rychle, co? To jo. Ty krása, já se tady nemůžu dostat. Tak by to bylo, to bych se dal jenom tak jako z nostalgie. Já vím, že my ji teď už dáme jako v klidu. Asi jo, tam nebyly tyhle ty techniky těžký, tam byly čistě jenom, že to byly dlouhý pasáže, jo, pokud se nepletu. Přesně, to byly jenom dlouhý pasáže prostě, bez checkpointů, ještě, a my jsme na to nebyli zvyklí. Yes, to ještě nebyly vrtulový otočky a tyhle přehozy. Jako vem si, my jsme v píku, co jsme dávali jako za mapy, za nesmysly, jak když si to jako vzpomenu, hodina, tak my jsme dali, že jo, i 1% mapu prostě, což je prostě, to je jako extrém, tam byly takový ty jako... Já si pamatuju doteď, co jsme dojeli jednu mapu, ta byla podle mě pár procentní, 1, 2, možná 3. A začínal si na letiště a jel si hrozně nahoru a byly tam takový ty tiles prostě, vynechaný a plný. Jakoby šikmo prostě. Mm-hmm. To si úplně vybavuju. Ach jo. To bylo jako, já jsme vrtulový otočky. A potom tam byly, to vím, že než jsme se naučili ty otočky jakože... toho směru v tom wallridu, to bylo šílený, to bylo fakt jako extrém. A co pak bylo ještě hnusný? Uvažuji. Takový ty otočky, jak musíš docouvat do té bariéry, jo, a je tam ten booster. Jo, to bylo taky hnusný, to nám taky chvíli trvalo. No, vrtule, to bychom o tom teď nemluvili. Hej, já musím se víc soustředit. A tyčky byly na začátku hrozný. Jo. Ale vlastně ty tyčky jsou hrozně jednoduchý. Prostě jedeš jenom šikmo. Jeden směr. Jako většinou, jo, ne? Ale takový ty šikmý tyčky, jak jsme hrávali. To vím, že mozek vůbec nepobíral. Dal jsem další checkpoint, by the way. Vole. Dal jsem další checkpoint, kamaráde. Já si tady stále trápím na tomhle. Dal jsem další checkpoint. Eborec. Ale už jsi blízko. Cítím to prostě, že teď to dáš. Jaj. No. Já mám problém s tím druhým. Já tím, jak dopadnu z toho prvního, trošku v jiném úhlu, tak mám asi jinou rychlost. A je to čistě náhoda. Pardon. Jo, oni tady ty checkpointy odsejpají fakt rychle. Jsem na 24. Okej. Okay. Takže já tady Čili na tebe 26? Ne, 28. Jo. No, tak asi počkej, prosím. Jo. Já tě mám rád jako lízátko. Jako lollipop. Tak pojď. Jsem moje kopita. Pojď. Dobrý. Dobrý, krása, střídá, nádheru. Pojď. Jo, mám to. Máš to? Nice. Jo. Dobrá práce. Takže, jo, ty vole, to jsou tyhle ty gently one. Jo, to jsou hodně gently one. Jasně. Nechápu, nerozumím. Jo, Roura. Nerozumím. Roura. Explain. Jo, nejsem ve středu. Jako ty další checkpointy už byly jednodušší. Tady to, kde seš, tak ten byl taky složitý. Nejsložitější byl podle mě ten, který si teď dal. To za mě bylo jako nejtěžší z celý mapy. Jo, vidím ty vlaky tamhle. Jak mám co? Co? Doufám, že je tam něco dostatečně těžký, u kterého skejsneš, než tam jako dojedu.
a ty to pak finishneš a já si řeknu, jo, dal jsem téměř celou mapu, jo, a už se nebudu trápit. Mám pocit, že takhle skončil náš poslední skill test, co jsme hráli. Aha. Aha, tak dobrý. Tak dobrý. Tak dobrý. Tak pojď. Tak pojď, noob versus pro. To je jakoby konec, ty si můžeš vybrat, jestli chceš jet jakoby noob cestou, anebo pro cestou. Tak zkusíme tu pro cestu, no. Jo, tak to jsem neměl dělat. Tak to jsem neměl dělat. Nebo, jo, už mám výkon. Aha, to, já jsem nepotřeboval výkon. Aha. Tak pojď, jdu se na tebe podívat. Ne, ty už to dojel. Jdu se na tebe podívat, mám opresora. Mám opresora 45 minut a nějakých 50 vteřin bychom mohli započítat na tuto mapu, pokud chcete. Zahrát Pokémonský Arkur 74, jdeme se podívat na Popcorna, kde jede, jdeme mu pomoct, bumpovat ho prostě. Jo, bumpíky, jumpíky, všechno. Tak jde si. Jo, pak tady ta věc, kde seš teď, to mi taky přišlo nepříjemný. Ale jenom tady ten začátek. Nebo protože tam to jsem pak potřeboval dát na první pokus. Jo, jo, rozumím. Ale až se ti to podaří dát, ty dva přehozy, tak jdeš na šikmo nahoru, ale nepřežeň to. Jsem už byl, já už jsem tam byl. Jo, takže a pak jsem nedoletěl na tu druhou šikmou. A pak jsem ji přeletěl. Jo, jo, ty musíš jít jako vejš, ale skoro rovně. Dobrý, já jsem netrefil ten checkpoint. Ne. Já to seru, hele, dobrý. Tak jo, Pope. Díky moc za krásnou mapu. Bylo to velmi dobrý, pokud byste chtěli víc těžkých map, anebo třeba co-op mapu, dejte nám vědět do komentářů a my něco dáme. Díky, mějte se. Čus. Čus.